Všechny vás zdravím a vítám u nedělního videa, sladkého videa. Takže dnes si připravím rozinkovou bábovku. Je to rychlé, jednoduché a ke kávě si myslím, že to bude dostačující. Takže mám tady 5 vajíček. Ty vajíčka jsou malá, ty si dám všechny. Jsou to vlastně MK, nám si je všechny do misky. Naleji si půl kuhrnku mléka, 3/4 hrnku oleje, 3/4 hrnku moučkového cukru. Mám tady připravený vanilínový cukr, takže ten si tam jeden nasypu. Odváženo 30 deka polohrubé mouky. Jeden prášek do pečiva. A takhle, jak to mám, si to ušlehám. Když mám ušleháno, vemu si rozinky, které jsem si namočila v rumu. Je to 10 deka rozinek. Polovičku si nasypu do toho těsta, promíchám. Já mám problém s tím, že ty rozinky většinou mi vždycky spadnou na dno, takže to dělám tady tím způsobem, snad se to povede, aby ty rozinky nespadly. Mám vymazanou formu máslem a vysypanou polohrubou moukou. Těsto si naleji do formy. Bábovkové. Kdo chce, může si přidat i kakao. Ale já budu dělat bez kaka, protože jeden z mých kluků kakao nemá rád, takže ji udělám takhle jenom světlou. Bez kaka. Jak mám těsto v té formě s těmi rozinkami, tak ještě navrch si posypu zbytkem těch rozinek a budu doufat, že ty rozinky se mi nepropadnou až na dno. Takhle, jak to mám, dám zhruba na 40 až 45 minut do trouby na 180 stupňů. Vonavá bábovka je zatím horká. Tu jsem si ještě horkou vyklopila. Je podle toho, jak jsem koukala na strukturu těch rozinek, tak to vypadá, že bude po celé bábovce, což jsem velmi ráda, že mi ty rozinky nespadly až dolů na dno, ale uvidím až po rozkrojení. Jinak bábovku jsem měla 3/4 hodiny na 180 stupňů. Bábovka vychladla, nakrájena a připravená. Hrozinková bábovka mě vyšla na rovných 50 korun zhruba. Počítala jsem 30 deka polohrubé mouky 3 koruny, 5 vajec, byly to MK, ty malá vajíčka, 15 korun jsem počítala, 10 deka hrozinek namočených v rumu 15 korun, hrníčky jsem měla 250 ml, takže 3/4 hrnku moučkového cukru 3 koruny, 3/4 hrnku oleje 7 korun, půl hrnku mléka 2 koruny, jeden prášek do pečiva a jeden vanilínový cukr 5 korun, takže jsem se dopočítala k té částce 50 korun. Takže u nás jenom takto hrozinková bábovka tentokrát v neděli. A loučím se s vámi, přeji vám, abyste se měli moc hezky a abyste se měli dobře. Tak ahoj, příště.